Dovednost týmu řešit problémy závisí na repertoáru nástrojů a znalosti jejich použití. S kladivem a hřebíky tesař udělá jen pár věcí. Čím více nářadí ovšem má, tím lépe zvládá různé situace a jak se jeho dovednosti vyvíjí, umí nástroje lépe využít. Když si jeden vybere dopředu, ví, na co si má dávat pozor. V následující části se podíváme na některé metody týmové práce a kreativní techniky. Budou to malování problému, Occamova břitva, brainstorming, brainwriting, pravidlo 137, metoda 365, metoda strukturovaných porad, myšlenkové mapy, graf rybí páteře, SWOT analýza, Delphi, mapa problému, metoda 6 klobouků, 6 dobrých sluhů a Payoff Matrix, matice realizace a přínosu. Tak pojďme do toho. Definovat si problém, jaký vlastně řešíme, je nejdůležitější část. Definici problému si můžeme představit jako cestu od výchozího bodu A k žádanému bodu B. Problémem je pak vzájemný rozdíl mezi těmito situacemi. Otázka tedy zní, jak proměnit situaci A v B. Samotná technika má několik částí. Za prvé, rozdělte účastníky do skupin po 3 až 5 členech ve skupině. Poté zadejte účastníkům, aby namalovali momentální stav situace. Následně je vyzvěte, aby na druhý papír namalovali ideální stav situace. V další části každý tým prezentuje před ostatními své obrázky asociace problému. Poté domalujte škálu spokojenosti s danou situací od 0 do 100%, kde si každý ze skupiny označí své místo na škále. Poté skupina na základě asociace z obrázku a škály spokojenosti shrne, v čem je problém a jak docílit toho, aby se dostali do žádané situace. Occamova břitva je technika, která se používá na začátku po vytvoření definice problému, který řeším. Je to skutečně ostří, zda má smysl pokračovat. Je to snaha udržet věci co nejjednodušší a vytvořit definici, které každý rozumí a která popisuje jádro problému. Z jakých kroků se skládá? Ustanovení širší problémové oblasti zjištěním odpovědi na 4 otázky. Týká se to nás? Tím vyloučíme veškeré problémy, které nejsme schopni ovlivnit. Můžeme s tím něco udělat v rozumné době? Většinou se totiž budeme chtít zabývat problémy, které můžeme ovlivňovat v horizontu týdnů nebo měsíců, nikoli let. Umíme o tom shromáždit údaje? Podstatné je, že problémy se řeší na základě faktů, takže musíme vybrat takový, o němž jdou shromáždit údaje. A opravdu chceme toto řešit? Zejména u problémů řešených skupinami je důležité, aby měli všichni zájem na vyřešení. Dalším krokem je shoda nad definicí. Znamená to návrat k jádru problému a shoda nad jeho přesnou formulací. Posledním krokem je dotaz, zda problém stojí za pozornost. Zde se skupina shoduje, že zaměřením na tento úkol dobře využije čas. Brainstorming je technika, která umožňuje shromáždit velké množství nápadů. Skupina lidí dostane zadání, nejčastěji ve formě otázky, jak vyřešit určitý problém a jednotliví účastníci navrhují řešení. Brainstorming vede facilitátor. Nápady se zapisují tak, aby je měli účastníci na očích. Platí zásada, že v průběhu brainstormingu se nápady zásadně nehodnotí. Metoda je vhodná pro menší skupiny, například okolo 10 lidí, a důležitá je dobrá atmosféra podporující invenci. Skupina by měla mít co nejrozmanitější složení. Vítáni jsou i lidé neznalí řešené problematiky, protože mohou na problém přinést zcela neotřelý pohled. Také brainstorming má svá pravidla. Prvním je žádná kritika. Hodnocení a kritika omezují tvořivost, proto nehodnoťte a posouzení návrhu odložte na později. Druhým pravidlem je zaměření na kvantitu. Čím více nápadů, tím lépe, tím pravděpodobnější je totiž úspěch. Třetí důležitou věcí je naprostá volnost. Bláznivé i praktické nápady jsou si rovnocenné. Čtvrtým je vylepšování nápadů.
Snažíme se o kombinování a zlepšování. Vedle toho, že se účastníci snaží přicházet s vlastními nápady, měli by se snažit vylepšovat nápady jiných. A posledním pravidlem je mírný stres. Jsou-li totiž lidé v mírném tlaku, například omezeným časem nebo množstvím nápadů, jsou výkonnější. Na začátku každého brainstormingu by měla pravidla zaznít, stejně jako vymezením předmětu brainstormingu. Například hledáme všechny možnosti jak. Po něm následuje produkce nápadů, jejich povzbuzování a zaznamenávání. Pokud ustává aktivita jednotlivých členů, koordinátor se může pokusit o oživení diskuze. Podaří-li se, následuje druhá vlna. Její efektivita je podmíněna takzvaným synergickým efektem. To znamená, že mezi členy došlo ke vzájemné inspiraci a tím se částečně zvýší celkový výkon. Zaznamenává se každý nápad, i ten doslovně se opakující. V další fázi dojde k přerušení práce a uležení nápadů. Poslední částí je pak analýza nápadů podle kritérií, která mohou vzniknout též brainstormingově. Často se návrhy podrobí kritické analýze a tým se snaží vybrat a vytvořit nejlepší návrh na řešení problému. Brainwriting, nebo také writing and sticking, je metoda odvozená od metody brainstorming. Cílem je rovněž soustředění maximálního počtu nápadů, ale s využitím písemné formy. Jaké jsou výhody brainwritingu oproti brainstormingu? Předně jsou výsledkem pečlivěji promyšlené nápady. To, že si účastníci zapisují vlastní nápady, jim umožňuje je lépe promyslet, vyjádřit je v úplnější a jasnější podobě. Tato metoda dává také více šancí, pokud na předchozích brainstormingových sezeních někteří dominovali. Tato technika dominanci hlasů srovnává. Brainwriting v podstatě dává všem stejný čas na promyšlení a zapsání myšlenek a prakticky odstraňuje tlak na přizpůsobení se týmu. Pokud má tým sklony se příliš socializovat, brainwriting zajišťuje velmi silnou orientaci na daný úkol. V některých týmech je pak nutné, aby se účastníci soustředili. Brainwriting také pomáhá v případě silného konfliktu v rámci týmu, nebo je-li dané téma vysoce kontroverzní. Ostatně brainwriting může být úspěšný i v napjatých a vysoce obtížných situacích, kde by brainstorming mohl být nezvládnutelný. Metoda 365 je modifikací brainwritingu. Oproti němu má však větší rychlost a spád. Vychází ze skupinové synergie nápadů a kreativitu zde podporuje i krátkodobý stres, jasné časové omezení a přesun na další pracoviště. Cílem je vytvořit během co nejkratší doby co nejvíce nápadů. Na začátku naformulujte a napište na každý flipchart předem hledané otázky. 365 znamená 3 návrhy za 6 minut ve skupině 5 lidí. Tato čísla si samozřejmě můžete volit dle svých potřeb. Poté již každý tým pracuje danou dobu na svém pracovišti a píše nápady. Při této metodě je možné využít postupného vystřídání týmů na jednotlivých pracovištích, takzvaný kolotoč. Tým se pak v posledním kole vrací ke svému původnímu pracovišti, kde nastává fáze zpracování a třídění nápadů. Mezi jednoduché metody patří pravidlo 1-3-7. Jde o pravidlo pro formulaci myšlenek na kartičky, které vede k jasnému, stručnému a srozumitelnému vyjádření. 1 námět, 3 řádky, 7 slov. Další metodou jsou strukturované porady. Problematika správného vedení a průběhu porad je totiž velmi aktuálním problémem. Proto americká firma IBM podpořila vývoj metody vedení porad, která dostala pojmenování walkthrough. Zásady strukturovaných porad lze shrnout do několika následujících pravidel. Maximální počet účastníků je 6. Maximální doporučená délka porady je 1 až 2 hodiny. Je však potřeba předem stanovit cíl a účel porady. Pozvaní účastníci musí mít relevantní informace o řešené problematice a musí představovat přínos pro řešení problému. Pro poradu se stanoví několik rolí.
Předně je to moderátor či facilitátor, který vede a usměrňuje diskuzi. Referující předřečník rozebere základní problémy řešení. Další rolí je pak zapisovatel. V případě volby této metody však pamatujte, že porady by se neměly účastnit statutární vedoucí. Použití myšlenkových map, mind mapping, slouží především ke zmapování a definování problému, k jeho analýze a následnému vytvoření jeho přesné struktury. Tato metoda podporuje schopnost analytického myšlení, přičemž je vyžadován pohled na problém z více úhlů. Jak se myšlenkové mapy tvoří? Pravidla jsou jednoduchá. Hlavní téma umístíme do středu. Jednotlivé části pak rozmisťujeme kolem středu a spojíme je se středem čarami. Části se mohou dále větvit podle potřeby. Pomocnými čarami nebo šipkami můžeme vyjádřit vztahy, které jdou napříč hierarchií. V mapě bychom měli používat barvy, obrázky, symboly a různé další způsoby zvýraznění. Míru určitě odhadnete sami. Cílem ovšem samozřejmě není mapu znepřehlednit. Je účelné používat buď jednotlivá slova, nebo krátká slovní spojení. Prostě se soustřeďte na strukturu problému a souvislosti jednotlivých částí a neplýtvejte silami na formulování celých vět. Během práce na mapě se také neomezujte. Vezměte si velký papír nebo si přilepte další list. Důležité totiž je omezit počet faktorů, které brání soustředění a rozmachu kreativity. Dobrý den, Petře. Tak jak jste pokročili s tím problémem na Slovensku? Dobrý den. Dostali jsme se do mrtvého bodu a nemůžeme se hnout. Co pak? Nenašli jste žádný problém? Právě že našli. A hned několik. Ale jelikož nás tlačí čas, nemůžeme se rozhodnout, který vyřešit první. A proto jsem přišel za vámi. No a nějaká společná dohoda, nějaký konsenzus, to nepadlo? Zítra se bude hlasovat, ale nerad bych, aby to dopadlo nerozhodně. Potřebujeme to shrnout nějakým způsobem tak, aby bylo jasně vidět, jaké zvolit pořadí. No tak zkuste myšlenkovou mapu. Myšlenkovou mapu? To je metoda grafického uspořádání klíčových slov, doplněná obrázky, jejich vztahu a souvislostí. No vlastně pracuje na principu toho, že lidský mozek funguje nikoli lineárně, ale multilaterálně. Aha. A jak ji vytvoříme? No jednoduše, pojďme to zkusit na nečisto. Doprostřed umístíme klíčový objekt. To je centrum naší pozornosti, jádro myšlenkové mapy. No a pokračujeme tématy, úzce souvisejícími a pak vzdálenějšími motivy. Takže, na jaké problémy jste narazili? Tak prvním problémem jsou obaly. Dnes výrobky balíme po 10 kusech, ale Milan přišel na to, že pokud bychom balili po 5, zákazníci by to lépe reflektovali. Prostě máme moc velké balení. Jenže na druhou stranu velcí odběratelé by klidně brali balení po 50 kusech. Aha, takže tu máme další 2 cesty. Problémem je, že pokud bychom přešli na balení po 5 kusech, nestíhali by balit ve výrobě, což už se vlastně děje dnes s 10kusovým balením a hromadí se přes časy. Naopak 50kusové balení by stíhali výborně a navíc by se ušetřili asi 2 hodiny denně. Zakopaný pes je v tom, že přestavení lisu na obaly trvá asi půl hodiny a možnosti najít kompromis, jak uspořádat balení během pracovních dní, mnoho není. Výrobky by se pak hromadily ve skladu, který už tak je dost malý pro stávající expedici, natož pro prázdné krabice. Předpokládám, že ekonomicky by se to asi taky nevyplatilo. Karel spočítal, že by to vyšlo lépe. Zavedením extra velkých balení by se ušetřilo jak na čase, tak na materiálu. A co se týče 5 nebo 10 kusů, tak to vyjde víceméně stejně. Takže kompromis by znamenal hromadění krabic nebo investice do skladu. Přesně tak. Jenže pokud se nedostanou do černých čísel, mohou si nechat o přístavbě jen zdát. No, tak to je docela oříšek. Ještě jste k tomu něco našli? Soňa zjišťovala, jak se tyto věci řeší jinde. Našla 2 řešení. Nejprve pronájem externího skladu, což by znamenalo výdaje, nebo zapojení externí firmy, což by snížilo zisk. Pomohlo by to však výrazně. Karel spočítal, že zapojení externí firmy by se vyplatilo pouze v případě, pokud bychom navýšili výrobu o 15%.
Pan ředitel se obává trhu. Není si jistý, zda by se navýšený objem prodal. A marketingová kampaň by stála dost peněz. Jak řeší marketing? Zatím se najímá externí firma. Ale Milan vymyslel, že bychom jim tuto službu mohli zajišťovat my, jelikož jsme koncern. A ani by nás to moc nezatěžovalo. No výborně, takže to namalujeme sem. Marketing. No a vy můžete do té vaší zítřejší myšlenkové mapy zapracovat všechny argumenty, na základě kterých se budete rozhodovat. Ishikawův graf, neboli technika rybí páteře, se používá v celé řadě situací. Lze jej uplatnit jak individuálně, analyticky, tak i jako zajímavou a motivující kreativní techniku se skupinou. Umožňuje oddělit příčiny a důsledky. Jedná se o syntézu tvořivosti a analytického přístupu. Ukazuje na dílčí oblasti, které na základní a definovaný problém působí, vyvolávají jej či akcelerují. Páteří je základní problém důsledek a na něj jsou napojena jednotlivá žebra, dílčí oblasti, které mají na problém vliv. Jednotlivá žebra a jejich větvení problém zvětšují, podmiňují či jej naopak zmenšují. Každá z kůstek může být zárodkem problému dalšího. Cílem je vytvoření jasné struktury problému. Jaký je průběh této techniky? Nejprve je zapotřebí zapsat problém, a to co nejkonkrétněji. Poté se zakreslují žebra. Obvykle jich je 6. Lidé, prostředí, metody práce, organizace, vybavení a materiál, ale lze využít i jiný, nejčastěji bývá na této kosti komunikace. Dále si vydefinujeme seznam příčin podle pravidel brainstormingu. Kdo podává nápad, také doplňuje, do které kategorie patří. Jeden nápad lze zapsat do více kategorií. Poté se rybí kost nechá uležet a teprve následně se s nápady pracuje. SWOT analýza patří mezi nejužívanější metody. Slouží k jasnému pojmenování aspektů, které se problémů týkají. SWOT analýza je metoda analýzy, díky které je možno zhodnotit silné a slabé stránky, příležitosti a hrozby spojené s určitým projektem, typem podnikání či něčím podobným. Jedná se o metodu analýzy užívanou v různých oblastech. Delftská metoda je expertní technika pro předpovídání budoucích jevů. Využívá se však i jako metoda expertního teoretického výzkumu stávajících problémů. Její podstata je v anonymním dotazování expertů z daného oboru a hledání konsenzu v názoru na budoucí vývoj dané problematiky. Jak na to? Vyberte experty na danou problematiku. Může jich být 10 až 100, záleží především na vašich výzkumných záměrech, a zašlete jim pozvánku do výzkumu. Poté sestavte výzkumné otázky a zašlete je expertům, kteří souhlasili s účastí ve výzkumu. Můžete je vyzvat k doplnění dalších otázek. Následně vyhodnoťte odpovědi z prvního kola a analýzu pošlete zpět k vyjádření expertům. V této fázi můžete upozornit na zajímavé či sporné problémy, ke kterým chcete vyjádření. Požádejte experty o vyjádření, zda problémy hodnotí jako naléhavé a umožněte jim znovu se podívat a případně revidovat své odpovědi. V dalším kole opět analyzujte, hledejte statistické průměry a představte opět výsledky expertům. Požádejte ty, kteří měli extrémní odpovědi, o dovysvětlení. Teprve pak prezentujte výsledky. Model, který dobře pomáhá ve strukturování práce, je mapa problému. Je možné jej využít i samostatně, hlavně při nedostatku času. Opírá se o 4 základní oblasti, do nichž potřebujeme soustředit pozornost účastníků. Předně si připravte matici a vysvětlete účastníkům jednotlivé kvadranty. Je současný stav. Mohlo by být žádoucí stav. Překážky. Bariéry a omezení vnitřní nebo vnější, zkrátka proč to není tak, jak by mohlo být. Mohou sem patřit bariéry ve mně, v organizaci, v systému práce a další. A řešení. Jak dosáhnout žádoucí stav?
Ideální je zapsání 3 až 5 námětů. Šest klobouků znamená 6 odlišných přístupů k problému. Výhodou této techniky je, že účastníkům se lépe na veřejnosti definuje názor, protože nemluví za sebe, ale za roli klobouku. Při nestrukturovaném přemýšlení je obvykle proces přemýšlení nezaměřený. Účastník přeskakuje od kritického myšlení přes neutralitu do optimismu a podobně bez struktury a strategie. Metoda 6 klobouků zkouší zavést paralelní přemýšlení celého týmu. Je rozlišováno 6 různých stavů a mají přiřazeny barvy. Informace bílá. Bere se do úvahy pouze, jaké informace jsou známé, co jsou fakta. Emoce červená. Instinktivní emoční reakce anebo vyjádření o emocích, ale bez zdůvodňování. Negativní usuzování černá. Logika aplikovaná na určení chyb nebo bariér a hledání neshod. Pozitivní žlutá. Logika aplikovaná na určení přínosů a hledání souhlasu. Kreativita zelená. Vyjádření provokace a pátrání, sledování, kam vedou nápady. A přemýšlení modrá. Přemýšlení o přemýšlení. Pokud máte klobouk na hlavě, je vám zapovězeno nahlížet na problém komplexně, ale pouze a jen z perspektivy daného klobouku. Klobouky mohou v průběhu sezení volně kolovat podle jednotlivých žádostí, ale měly by být vždy všechny v akci. Nezapomeňte, že klobouk je postoj. Nejste to vlastně vy, kdo hovoří. Vy jste pouze hercem hrajícím svou roli tak, jak nejlépe to umíte. Pokud se rozhodnete metodu 6 klobouků používat, napište nejprve problém, který řešíte na flipchart. Poté rozdělte role. Dejte ostatním čas na přípravu. Modrý klobouk si buď nechte vy, anebo buďte v roli supervizora nad celým procesem. Existuje 6 klíčových otázek, které nám pomohou se ujistit, že jsme pokryli celou oblast, kterou se při řešení problémů budeme zabývat. Kdo? Jaké jsou lidské aspekty problému? Kdo to udělal a udělá? Kdo to používá, chce? Kdo z toho bude profitovat? Kdo tím bude zraněn, vyřazen? Co? Co se může stát? Co je to? Co se stalo nebo by se mělo stát? Co z toho, co se mělo stát, se nestalo? Co nastane, když se stane to či ono? Co se stalo nebo by se mohlo stát špatně? Z čeho vznikl úspěch? Kdy? Kdy se věc udá, stala nebo by se měla stát? Může to být uspíšeno nebo odloženo? Je dřívější nebo pozdější čas teoreticky lepší? Kdy přesně by se mělo stát to či ono? Kde? Kde by se toto mělo stát, stane nebo stalo? Kde jinde by to bylo možné? Kde jinde se stala stejná věc, nebo by se měla stát? Jsou jiná místa zasažená, ohrožená, chráněná, řízená touto lokalitou? Jaký je efekt této lokality na aktéry, akce? Proč? Proč se to stalo, proč to bylo zakázáno, či tomu zabráněno? Proč by se to mělo stát, nebo naopak by tomu mělo být zabráněno, či by to mělo být zakázáno? Proč by to aktéři měli nebo neměli dělat? Jaké jsou odlišnosti pro jiné aktéry, události, čas, místo? Proč právě tato daná akce, pravidlo, nápad, řešení, problém, katastrofa a ne jiná? Proč tento aktér, čas, místo a ne jiné? A jak? Jak to bylo, mohlo být, mělo být, jak tomu bylo zabráněno, jak to bylo zničeno, provedeno, zlepšeno, změněno? Jak to může být popsáno, pochopeno? Jak se došlo od počátku k rozhodnutí závěru? Payoff Matrix neboli matice realizace a přínosu je nástroj stanovení priorit. Jednoduchá matice 2x2 může pomoci rychle určit, kterým nápadům by měla být přiřazena nejvyšší priorita. Technika se provádí následovně. Připravte si namalovanou matici na flipchartu. Vysvětlete principy. Sesbírané nápady z brainstormingu nebo brainwritingu rozstřiďte následovně.
Vysoký přínos, snadno realizovatelné. Trefa do černého, velká návratnost, realizujte všechny. Vysoký přínos, obtížně realizovatelné. Vyžaduje spoustu práce. Vyhodnoťte, zda se vám to úsilí vyplatí. Zvažte velikost překážek. Může, ale nemusí to stát za to. Nízký přínos, snadno realizovatelné. Jsou na dosah ruky a mají určitý přínos. Nízký přínos, obtížně realizovatelné. Přínos nestojí za to. To byla poslední z výběru technik a metod týmové práce. Doufáme, že jste nazbírali dostatek inspirace a práce v týmu, proto pro vás nyní bude hračkou. Dva poprvé. Poté se zakreslují žebra. Obvykle 6 jich je 6. Co? Co nastane, když se stane? Já jsem ho viděl, jak se začíná řechtat, tak jsem to nevydržel.